Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Po velké bitvě jsme trošku pomlácení. Já to tady budu pospojovávat, ale úplně si nejsem jistý, jestli hned teď, anebo až za chvíli. Asi hned teď to pospojujeme. Tankholovi vrazi, ale tebe nechám teda, Tankholovi vrazi, takhle. Vás spojíme. Krysy, škoda, že tyhle nemůžeme spojit, ale to se nedá nic dělat. Bouřnou havěť spojíme. Dobře, tyhle necháme. Garerovi bychom měli začít taky asi budovat takovou lepší nějakou armádu zřejmě, takže ho postupně se pospojíme. Škoda, že já nemůžu vzít třeba půlku z tohohle dát sem, půlku třeba sem. To musím celý pospojit. Tak jo, tohle zrovna, ty myšáci, ty mají nejhorší úroveň. Tihle mají nejhorší úroveň, sakryš, ty vyházíme, protože já můžu verbovat, teď se na to nepodívám, sakra. Ne, já to můžu vlastně verbovat jenom u toho, Garer to nenaverbuje, ten nemá takový zkušenosti ještě. Jop. Mi zemřel tenhle regiment, tak ho spojíme s tímhle, ten je, to je trojka. Lepší spojit s těmi 80, ale to je na prd. Jaj, tohle spojování. Tak, dáme se sem, budíš. Z této vyházíme tyhle regimenty, ty jsou k ničemu. Noční běžci v pohodě. Tady je to takový, ale o tom se pospojujeme. Tady to je chamrač slabá. Takže, aby vznikly nějaký silný regimenty. Tak to pospojujeme aspoň takhle. Kvík je na tom taky hodně špatně. Tohle se bude muset bojovat ručně, protože automatika by nás vypekla pěkně. Jak to známe, tyhle dokončili rituál, tady jsme vyhráli. Jo. Dobře. To teďka dělat nebudeme, peníze nějaký máme, šetříme, budeme znovu budovat armádu. OK, další kolo. Máme strašně moc jídla. Samozřejmě, že se posuneme. Protože nás tam má pacel. Šajta. Je mimochodem, kde vznikla ta naše armáda, kterou jsme si zaplatili. Kdyby přehazovat z mapy na mapu. Chce by mě to přehodilo zpátky na elfy. Jak se budeme koukat na klan Morvá rána? Jak neúspěch, dobrý. Jak to tady válčí hoši, ty jsou na tom taky hodně blbě. Oni byli dost velký. Ty vole, jak to? Oni se prostě dostali na moře, jo. Oni nemůže. On nemá nic, co by... What the fuck? Patchy fur, not trusted yet. Třeba mi dát útoky na... Nemá zpomalení vůbec. Proč tady mám zrovna takového neschopného agenta? Tisíce, dobře. Proč ne? Pastviny máme plný. Tady jsme hodně mimo ty hlavní naše provincie. V Teotikvě mám co za? Tady mám zlobry. OK, tak ty tady stavět nebudeme v chrámu Lebek.
Postavíme tady spíš tohle teďka a postavíme tady asi tohle teďka. Tak, ty máš bodík, co jsi dostal, cestovalý dostaneš, kamaráde. On zase zabere to sídlo normálně, tohle je nekonečný. Minus jedna? Proč je tady minus jedna? Jako mohli dát pořádek, jestli mají, no. Ale nám to sníží potraviny. Já mám jich dost, ale oni nám zajišťují růst teďka hezky. A přidávají veřejný pořádek, to je super. No, my musíme jít ale do tohohle postavení, a... Tady je šance 42%, což není špatný, zkusíme to, neúspěch, nevadí, aspoň jsme získali nějaké zkušenosti, teď ho zabijou, bohužel. Tak na jednotky zkusíme si zjít, tak. Kolik kol globálně? Dvě kola, dobře, to bude akorát, to bude, ono nám to bude trvat docela dlouho, 4 kola, ty kráso. Jasně, určitě jednu. Nebo počkej, dáme... Mě je lepší obra... Jo, dobře. Máme jenom 3, musíme pečlivě volit. Pečlivě volit naše jednotky. Pěchotu musíme navolit, no. Boutnou havěť asi evidentně. A katapult by se hodil nějakej. Asi vezmeme nějaký klanový krysy taky. Tebe bych asi vyhodil, možná uvidíme. Vezmeme klanový krysy a pak to doplníme ještě jedním. Dobře. Ten globál oni sdílej, že jo? Jasně. Na prd. Já jsem přes globální pláho skoro nikdy neverboval nic moc, tak. Co mi tady? Zářící věž. Hezké. To je hezké. Ale já fakt už teďka nevím, jako u těch Skavenů. Mně přijde, že ta jejich armáda je taková... To má zkušený celkem. O, posádka stojí za prd. Sriku! Myslíš, že bys to... Myslíš, že bys to dal? Jako potřebujeme úplně útočit na... tohle město. Bychom spíš potřebovali zautočit na tohle město, problém ale je, že on to bude mít 5 kol a... Okay. My musíme jít ale to v oběd, že jo? Protože tady se přes ty hory nedostaneme, dostaneme se přes to, což je pomalejší, než je takhle kolem dokola. Protože bychom útočili na tuhle 101. Potřebujeme útočit na tuhle jednotku. Tady máme Garta, tady nám útočí. Zvoní tady. To je dobrý. Lidožrou tady zvoní. Ten šerivištec tam, vole, co to je? Ty kráso, no tak to je paráda. No to by povídejte, pěkně ridiculous. Akorát. Super, nejsem jistý, jako... Máme ohavnost. Teoreticky... jsme docela zaplatili dost peněz. Tykr. To by teoreticky mohli jako zvládnout, hoši. A Vaulová kovadlina taky nemá zase nějakou zázračnou tu. On tam má armádu. On tam má armádu. No ale kdybychom ho, protože my zautočíme, budeme obléhat a buď je... to je nesejmeme, ale... No,
nebudeme se přesouvat tou rychlejší formou. Si na nás zautočí na moři, protože se vsadím, že tohle by nás porazilo na moři klidně. Přemýšlím. Kdybychom zautočili, dali oblíhání, protože bychom, že samozřejmě museli postavit vybavení. On by na mě samozřejmě zautočil, to je jasný, jak to tady dělá ve Warhammeru 2 ten počítač. A tím pádem by měl co? Tím pádem by útočil měsíční drak, super, to je paráda, to jsem potřeboval. Nějaké jednotky, spousta hrdinů, to on má spousta těch hrdinů vždycky, to je hrozný. To je hříše. Jak vždycky jdeme, počítač za říši staví tolik hrdinů. Fénix, šípomety nějaký. Na hlubinnou hrozbu se spolehat nemůžeme, tady nebude žádná. My máme základní armádu. To by nebylo, a ještě máme otroky tyhle dva. To jsou taky v podstatě otroci tohle. To je hodně slabá armáda tohle, to nevím, jestli bychom dali, no. Můžeme to zkusit, můžeme obytovat Srika třeba. Přemýšlím spíš, jestli náhodou, přímo ze všech budov, jak moc velký my máme bonusy. Přímo ze všech budov 10%, přímo ze všech budov 10%, teď tam to klesne. Jo, přemýšlím o naverbování další armády, ale ty příjmy jsou teďka dělaný hodně tím, že tyhle armády šly do háje. A... No to víš, že jsi warlord, ale kam pojedeš ty, náš warlorde? A tím, že máme tyhle 20% bonusy. Asi sem pojedeme. Takže teď nám to klesne o nějakých 270, protože ztratíme 10%, no 10%, tady si něco vyléčí. A necháme to být zatím. Dělej, klikám na to, jak zbysilej. Proč to tady takhle šíleně laguje? Když hraju za trpaslíky, tak hnedka po prvním kliku se to označí. Tady na té mapě to brutálně laguje. Přijde, že tu Mortal Empire's kampaň trošku víc líp aktualizovali. Jo, to víš, že mi zabil Nurglosta. A hele, se počítač samozřejmě, protože hrajeme na normál, tak počítač nehraje jako logicky úplně. Hraje lehce nelogicky a... Nezabere si sídlo. Jasně, Nurglost je zase v háji totálně. Odemkneme něco novýho, co to odemyká? Zraní střelbou, kulometači, vrhači a náklady vrhače. Tohle odemyká, síla zbraně pro mnichy, tohle dává náklady na provedení akce, náklady na verbování hrdiny, tohle dává. Pekelné jámy, ohavnost. Tohle to pak je morový mniši. Tohle. Problém je, že oni mají tak pomalý doplňování jednotek. A je za trest. Fakt za trest. Kolik mám zkušeností u nových nočních běžců? Co nových nočních běžců? Mihotavých běžců. Naverbujeme mihotavý běžce místo nočních běžců. Jedna, OK. Vázoši spojíme. Budeme verbovat mihotavý běžce. Tak. To je jedna věc. Tohle bych chtěl, ale to už trvá moc dlouho, i když ona ty 4 kola, to tak bude trvat asi. Kolometači, k čemu jsou vůbec dobří? A je střelecká jednotka, má to chabej dostřel, to taky granátomečíci, grenadíři. Má to hodně solidní zranění střelbou, průrazný zranění, no prostě vrhají granáty, no. Dobře, ale 4 kola opět. Když dáme ještě jedno, tak to bude za 4, za 5 kol už. Ale perlajs. Necháme to být takhle, na 3 kola. Uvidíme, co se stane za 3 kola. S tebou zatím nic verbovat nebudeme. Problém je spíš tady. Teotikva je bráněná velice krásně. Hadí pobřeží je bráněno velice krásně.
I zlatá chrámová ulička je bráněna krásně a příští kolo tam něco vznikne, takže bude ještě líp bráněna. Teoreticky bychom se mohli přesunout. Nemohli, ale nevadí. Můžeme se přesunout takhle do Teotikvy. Tam je chabší obrana, že jo, v Teotikvě. Tam je lepší obrana, než ve zlatý. V Teotikvě je lepší, než chrámový. A v Hadím pobřeží je stejný jako ve zlatý chrámový. Teotikva má nejlepší, takže zůstaneme tady. Aby měli hrdinu třeba. Tady je sice dvojkovej, ale budiš. A něco mu naverbujeme, aby se neřeklo. Ale asi to bude zbytečný, protože on tam dojede pravděpodobně. Jak tak znám tohohle šmejda. Tak, tady se pokusíme o nemožné. Útok či neútok? Obléhání či neobléhání? Obléhání vyústí v útok jeho na mě. To bude hodně špatný. To je hodně špatný. Ty krásu, to je hodně špatný, no. To je až moc špatný. Ta základní skavenská armáda prostě nemá sebe menší šanci. Já to nebudem přizazovat teďka. A kdyby to byl Warhammer 1, tak je to jedno. Tak dám obléhání, vyhledovíme a je po ní, že? Tady bohužel ne, no. Tady na nás zautočí hnedka. Tady bohužel na nás zautočí i... Slíku, ty jsi nějakej, ale... Kde jsi to vzal, ty vole? Aha, lamač kostí. No tak jo, no, Sriku, ale když myslíš. Jo, a Srik je uzamčen v tom sídle. Srik je opět uzamčen v rámci toho sídla, takže se nemůže. Nemá se jak dostat. Jenom příští kolo musím přepnout na podzemní chodbu, příští kolo ale nepřežiju. Přibole. OK. Ne, počkejte, jo. Dobrý, no. No, se něco tam přesune. A mě zautočí. Jasně. A já nemůžu zdrhnout. Tohle nemá cenu bojovat, takže nazdar. Skvěle. Jop. To nechápu, proč to... Proč toho hrdinu to uzamyká v rámci toho pohybu toho města, kdy on se nemůže pohnout pryč prostě. Stupidní. OK, nazdar. A ty. Co ty tady děláš? Tady nic kupovat nebudeme, jestli nám to bude útočit nebo co, tak... Já vím, co se stane, vás tady musíme nechat, my doplňujeme. Tady bouřka až sem jako, nebo co tady je zase, pobřeží. Nějaký, tak jeď sem. Poklad, jasně, technologii třeba, co? Vidíš? Nechci, no zdar. Jo, tahle mechanika je taky k ničemu. Toho najímání těch jednotek. Ale že se chcete zbavit peněz. Když máte moc peněz, tak se toho můžete zbavit pomocí tohohle. Co, on oblíhá sídlo? On mi vyhladoví jednotky, no, protože tam nikoho nemám.
pecka. Okej. Zdar. Nemůže jet. Pojedeme k tomu sídlu, no. Zautočíme na něj a bude. Tak, nazdar. S váma verbujeme, nazdar. Hurá. Válečná tlupa orlů byla poražena. Konfederace kultu rozkoší. Ty budou mít příjemný večer. Kainova metla evidentně. Když si dali konfederaci s kultem rozkoší. Hejajaj. Tak, s tebou se přepneme do tohohle. Co tady teda máme? Jo, tykva. A jo, lepší. Tam se to dostavilo, že jo? No jasně. Lepší to nikdy asi nebude už. Takže zautočíme, evidentně teda vyhráváme, tak aspoň něco. Vítězství, to je zázrak. Doplnění jednotek nepotřebujeme, získat potraviny by se hodilo, zničení frakce, sláva, hurá, paráda. Byl taky asi na čase. Tak. Si postav tohle, prokletá džungle, to je tady až. Tak, teď rozhodně asi budeme budovat novou armádu, když nám chcípl tenhle Yoda. Vy už jste naverbovaný, to znamená... Je tady někde poklad? Není, jedem domů. Proč? Mělké moře. Tyhle, nikdy tady nebylo mělký moře a nejenom tady mělký... A jedno. Tak, tyhle parchanti jsou zničení konečně, to mě těší. S tebou, co s tebou? Co jsem tady chtěl dělat, ty pláho? Tohle určitě ne. Tohle v podstatě všechno. Morový mnichy máme kde? Máme tady někde morový mnichy postavený. Trosur Pindaru. Ne. Jo, takže na morový mnichy pečeme. Tohle, to je asi zbytečný. Když nám to přidá kněze morovýho. A ty, běžce smrti. Asi dáme tohle, tohle tady nemáme, ne? Torsur Pindar máme. Kurňa, v Torsur Pindaru máme všechno. Zatlan se nemůže nějak stavět, OK. No jak to postavíme zase, no, co se dá dělat? No. Jo, tohle jsem chtěl postavit určitě, takže takhle, ať je tady obrana. Minule, kdy nás dobili, to nebylo moc pěkný. Toho blbce Sreeka, ten zemřel, nebo můžu naverbovat ještě? Asi zemřel. Takže, Hošani, s váma. Co s váma? Já už nemám prachy. Ne, ups. Už nemám prachy.
jsou jenom otroci v té otykvě. Musíme zajet do sotokových jeskyní evidentně. A nebo tady taky nemůžeme nic zverbovat. Tady můžeme verbovat vrhače. Varpovou kovárnu potřebujeme. Stavíme. Paráda. Paráda. Musíme počkat na... na... doplnění jednotek, až než začneme rituál. Jasně, jasně. Přesuně, dělej, tak. Hurá. Jsi se kouknu na diplomaci, co dělá klan Morová rána. Jak si vedou. Protože ty jsou tam v obležení několika frakcí, tak si nejsem úplně jistý, jestli budou dlouho válečná tlupa psů, válečná tlupa orlů. To je úžasný. Chaoty 20, mi se nezdařila, blablabla. Jak jste na tom hošani? Klikátý vy jste, pátý, my jsme desátý, my jsme padli, no. My jsme padli hodně v síle. Jsme hodně chytit, tak prostě nevím, jedno, nezájem. Nurgloste, výborně, ty jsi zase připraven do služby. Ty jdeš ke Garerovi. A už jedno, jestli dostane nějaký ztráty malý nebo... jaký, to už je mi fakt šumák, akorát bych chtěl přepnout. Ne. Dojedeme tam. Kdybychom tam dojet. Tak, výborně, tím pádem. Tady stejně nic toho zajímavého nemůžu stavět. Takže to je škoda. Oni potřebují určitě, či větší je ta nákaza těch skavenů, ne? Kolik tady je? 63. Při větší nákaze se budou toho, při se budou rychleji doplňovat. Nebo minimálně to, že jsou na vlastním území. No jasně. Ale asi to bude ovlivňovat možná i nákaza. Co tady? Veřejný pořádek. Úplně nepotřebujeme. Nějaký drobný příjmy, proč ne? Zvedneme to lehce. A tady... ještě jednoho. Tak, ještě jednoho a my se budeme muset pak přesunout. A jo, Nurgloste, ty jdeš k Garerovi, až pak, ale. Tak, dál, šup. Šup. Teď. Doplnit armády, vybudovat novou armádu pořádnou. Zahájit rituál. A pak možná začít dobíjet území na severu. Ještěry a tyhle parchanty. Jenže proti ještěrům to bude ještě zajímavější určitě. Už jsou hodně napřed. To je opravdu škoda. Teď když jsme tady, tak můžeme zvýšit příjmy aspoň o něco málo. Ty prosím tě se přepni. Když sem. Ty se doplň. Jasně. Ty. Hele. Ale má jenom dva. Má málo. Ty vůbec nemáš ty? Kamaráde, vůbec nemáš? Lidé žrou ty. Čeče. Sem pojď. Sem pojď, kamaráde. Tady máme nějaký zajímavější jednotky. Jasně.
Někoho jsem chtěl vyhodit. Někoho jsem chtěl vyhodit z téhle armády, nějakýho šmejda. Asi pravděpodobně nějaký kopíníky, ale ty nevyhodíme, ty přesuneme. Někomu do armády, ke Garerovi, tam vyhodíme nějakýho šmejda, protože tyhle jsou, to je osmička. Co bude hodit. A koulometače. Ty by se mohli hodit proti Skavenům. Teda Skavenům. Ještě Doom a Chaosu. Tak jsme na tom s těma. Můžení rozkázy kněze Morového plánu. Škoda, že se mi tady neukáže, co on dělá. Jsme si mor do cizích sídel. Ok, akorát tohle. Teďka úplně nepotřebuju, necháme to bejt. Mi akorát bude zase spotřebovávat prachy. Blbče. Mohli jsme provést plán nad vlády. Otázka je, jestli 25% zase, jestli nám to pomůže až jakože natolik, že ušetříme v rámci těch 3000, že jo. Že růst ani nepotřebuju. Zase nikde moc. Generovaný potraviny ani asi taky úplně ne. Veřejný pořádek taky ne. A zaplatit 3000, abych ušetřil 500, je upřímně k ničemu. Takže 25% to máme z nějakých, zaokrouhleme to na 800 z těch lidožroutů. Verbovali jsme, jsou tam, kolik jich tam je? To jsou 200, že jo, víceméně. Jak to, že jo, to už mám stejně, ale tak to je jedno. Jsem si nevšiml, že tam jsou 200, nějakých 160, něco takového. No, to neušetříme. To neušetříme ani 2000, tyhle, ani kdybych se po tento. No, tady jeden, tady jsou dva. 600. 800. 1000. No, ani 2000 neušetřím, to nemá cenu ten rituál. Protože ty ostatní věci upřímně nepotřebuju. Možná leda tady na veřejný pořádek. A to je jenom dva, asi nebudu v mínusu. Ne, kašleme na obřad. Máme další kolo. A já s tím jsem se zase nehybal, samozřejmě jak jinak. A, hezký, ale tohle je super. Tady se něco děje, tady jsou dvě armády skavenský, ne, tady jedna, tohle vypadá na druhou. Tady máme ještě ráka. Bum bum. A porazilo. Už jsem myslel, že se o to rozflákal. A bych se zase vůbec asi nedivil. Na druhou stranu. Kdyby takhle útočil. Tak jo. Pojď. S tebou je to sranda, kamaráde. Tak. Kořistník. Máme ti nakažlivý. Protože cestuješ. To je poklad. Nikde žádných 10 000, ty bláho. Nikde žádných 10 000. Tady máme poklad, ale taky ne 10 000. Dobře. A... Tak, tady verbujeme. Co naverbujeme? Tady verbujeme. Koho vyhodíme? Dvojkovýho kopíníka. Táhni lůzo. Tak a pak tam přesuneme tohle. Tady verbujeme. Ty. Vůdci smečky. Útok zblízka pro klanové krysy. My jsme tak závislí strašně na těch svých šlechticích. V rámci toho, jestli jsou dobří nebo špatní. Ty jednotky. Nic. To není postavený furt nebo co? Je to postavený, ale nemáme kapacitu. Musíme ještě postavit tohle, sakryš. Dobře, postavíme to, všechno postavíme. Když jinak nedá ta hra, tak to všechno postavíme a zbytek si necháme na příští kolo. Snad dokončíme ty armády. Tohle vypadá, že by mohlo být ready.
vypadá konečně jako armáda schopná nějakého boje zajímavějšího. Ještě navrbujeme jednu jednotku. Já nevím, kde jsou ty sídla. Juatek. OK, musíme tam někoho přesunout. Takže Kvíka asi pravděpodobně je nejblíž. Podzemní chodbou sem, nazdar. Torsur Pindar. Jasně, Garer tam půjde a chrám Lebek. Tam bude muset přesunout tohle joudu. Oni půjdou pravděpodobně přes... odsaď. No jeli i jednou přes moře, takže to je taky možný. Uvidíme. Musíme to rozmístit jednotky nějak. Chtěl by to ještě jednu armádu, jako aby byla někde v pohotovosti, aby mohla se spojovat tady v Sotekových jeskyních třeba. No, v Teotikvě. V Teotikvě by to chtělo jednu armádu. Nebo v Zlatý chrámový uličce. To by bylo dobrý, protože ta je blízko Torsur Pindaru, ta je blízko pak Juateku, ta je blízko pak, no celkem blízko. Takže Zlatá chrámová ulička, tam bychom mohli vybudovat ještě jednu nějakou armádu. Třeba. A... no, už nemáme víc. Uvidíme, necháme to na příště, co to všechno vybude, musíme zase bokem sem. Tady nic není. Tam se nic nedá verbovat v téhle provinci. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.